Milí diváci, já vás vítám u Talk Show o zdraví, kde se zaměříme na zdravý životní styl. V dnešním díle se zaměříme na práci s dechem, kterou nám přiblíží Ester Kozlovská, certifikovaná breathwork facilitátorka. Dobrý den, Ester. Dobrý den, já děkuji za pozvání. Co to znamená vlastně breathwork meditace? Je to spojení terapeutického dechu s vedenou meditací. Je to hluboká práce s dechem, kdy se dostáváme do změněných stavů vědomí, kdy se otevírá rozšířené vědomí a skrz dech vlastně můžeme zpřístupnit různá traumata, bolesti, potlačené emoce, všechno, co jsme nedokázali zpracovat za celý svůj život, ale také otevíráme radost, otevíráme napojení na sebe, na svoje tělo a já dech a breathwork považuji za bránu k duši. Jak s váma vlastně jako probíhá nějaké sezení, jestli máte, nebo práce s lidmi? Ta sezení jsou buď skupinová nebo individuální a záleží, pro co se člověk rozhodne, jakou cestou chce jít. A každé to setkání, každá ta cesta dechem je úplně jiná. Ten terapeutický dech je velmi hluboký a pro někoho to může být cesta do dětství, do minulosti. Pro někoho to může být spojení s vesmírem, spojení se svojí podstatou, napojení na sebe, na svoje sny, poslání. Ester, jak moc je důležitá přítomnost facilitátora při práci s dechem? A pokud se bavíme o terapeutickém dechu, breathwork, tak určitě ta přítomnost facilitátora je velmi důležitá, protože ten facilitátor vytvoří bezpečný prostor tak, aby ten člověk, který se rozhodne touto cestou projít, aby se cítil bezpečně, aby měl tu podporu a ta cesta se odehrává podle potřeb toho klienta a je tam důležitý nejen ten prostor a pocit bezpečí, ale také práce třeba s tělem, protože tělo nám reaguje a skrz dech se vlastně otevírá trauma nebo bolest, která je uložená v těle, nebo nějaká emoce, cokoliv je zablokované na úrovni těla a ten facilitátor s tím umí pracovat a třeba i skrz dech, skrz dotek pomoci tomu klientovi projít tím zážitkem a uvolnit to, co je potřeba. Takže určitě ta přítomnost toho facilitátora je velmi důležitá. Ester, jak bychom měli pracovat s dechem během normálního dne? Tak zmínila bych funkční dýchání, který je takový základ. Ten základ je dýchat nosem a dýchat do bránice. Tu bránici si můžeme najít a zjistit, kde asi je, takže dáme ruce na spodní žebra. A když se nadechneme, tak právě tam by ten dech měl plout. Takže zkusme nadechnout a zkusme si navnímat to, že ten dech jde do našich dlaní, že se lehce zvednou žebra. A tam, když ten dech dopluje, tak tam aktivujeme bránici, což je nejdůležitější dýchací sval, který nám vlastně pomáhá funkčně dýchat. A je to třeba tak, když má člověk nějaký hlubší prožitky nebo traumata, i třeba z dětství, kde i právě pomocí toho dechu se posunout a nějakým způsobem z toho vyčistit minulost. Přesně tak, přesně tak. A to je to, co během breathwork děláme. Protože to vědomí, to, čeho jsme si vlastně vědomi, že jsme prožili nebo jak se cítíme, tak jenom špička ledovce. Ale těch 90% tak je uloženo v podvědomí, na úrovni těla. A to si často ani neuvědomujeme. A ten dech, který se zdá banální, že je to něco, co máme k dispozici neustále, takhle nám krásně dokáže najít, co třeba nefunguje, co to způsobuje, takže to jde přímo do toho problému, k těm kořenům. A i když je to něco, co jsme vytěsnili, tak během té cesty si to dokážeme navnímat, zobrazí se nám to, prožijeme to, skrz těch uvolníme. A můžou to být porodní traumata, můžou to být
nějaké bolístky z dětství, může to být to, že nám třeba nefungují vztahy, že máme problém s rodiči, s dětmi, že nám nefunguje podnikání nebo nejsme šťastní v životě. A to je vlastně to, jak já jsem na Breathwork přišla a že jsem hledala, jak se cítit šťastná. Takže nám to pomáhá vlastně zpracovat třeba minulost a jaký to má další benefity do života, jestli nám třeba zlepší imunita, spánek, je i toto možné? A tam je potřeba rozlišit, jestli se bavíme o tom terapeutickém dechu anebo funkčním dýchání. Funkční dýchání a to, jak máme správně dýchat, tak rozhodně zlepší kvalitu našeho života od spánku přes různé zdravotní problémy, které můžou souviset s tím, že dýcháme špatně. A pokud se bavíme o tom terapeutickém dechu, tak tam už je to opravdu ta část, kdy zpracováváme minulost, snažíme se napojit na sebe, na svoje poslání, na svoje tělo, protože často jsme odpojeni od toho svého těla, dostáváme se do přítomného okamžiku a tím pádem pracujeme i na tom, jak se cítíme teď a kam směřujeme v budoucnosti. Jak třeba bychom mohli harmonizovat tělo, mysl? Je nějaká specifická technika? A moje nejoblíbenější cvičení je harmonizační dech, kdy dýcháme 5 až 6 nádechů a výdechů za minutu. Zase si dáme pozor, abychom dýchali do bránice, můžeme společně vyzkoušet. A nadechujeme pomalu, hluboce. Nádech 2, 3, 4, 5, 6. Výdech 2, 3, 4, 5, 6. Tohle dechové cvičení tak se dá dělat i v té každodenní činnosti, třeba na cestě do práce, i během chůze, tak je možné, samozřejmě v klidu je lepší, a jenom se zastavit, prodýchat na chviličku. Je nějaká speciální technika na rozproudění? Zmínila bych dech ohně, zase bych dala ruce na bříško nebo spodní žebra. Mm-hmm. A jsou to rychlé nádechy a výdechy nosem. Mm-hmm. A soustředíme se hlavně na ty výdechy. Takže nádech se děje automaticky, nádech je pasivní a v podstatě dalo by se říct, že jenom vydechujeme. Ten výdech je tam důležitý. Takže můžeme? Je možný, že se mi třeba klepe srdce u toho, že cítím nějaký procesy v těle. Ano, ano, ano. Dech aktivuje procesy, takže aktivuje tenhle dech sympatický nervový systém, který nás dostává do akce, který nás nabudí. Ester, chtěla byste našim divákům něco vzkázat? Ráda bych vzkázala všem, aby vnímali, že ty nejjednodušší věci v životě, tak jsou ty nejzásadnější. A napojení na dech tak je jedna z těch věcí, které nám můžou změnit život, i když se to zdá jako něco jednoduchého. Děkuji, že jste přijala pozvání. Já děkuji za pozvání. Sice se nenacházíme přímo v lese, ale máme tu spoustu přírodních materiálů, které nám les krásně suplují. A s nimi je tu i můj další host, Aleš Miklík, průvodce lesní terapii. Dobrý den, Aleši. Dobrý den. Co je to ta lesní terapie? Lesní terapie je v podstatě způsob hlubokého kontaktu s přírodou skrze smyslové spojení. Vlastně je to takový pobyt v přírodě, v lese nebo v přírodním prostředí, který prohlubuje náš vztah s přírodou. Co vás vedlo k tomu se stát průvodcem lesní terapii? To je taková široká, zároveň jednoduchá otázka. Já jsem asi jako spousta z nás v přírodě a v lese vždycky čerpal energii, vždycky jsem tam rád chodil, dobíjel se. Vlastně už od svého dětství jsem tam trávil spoustu času a sám jsem si postupně vypracoval určité způsoby, jak se v ní léčit psychicky i fyzicky. A když jsem potom vyrostl a měl jsem už svoje zaměstnání, svoje další povinnosti, tak jsem v jednu chvíli zjistil, že vlastně mi nedává úplně smysl na jednom místě tu energii získávat a na jiném vydávat a že by bylo skvělé to propojit a třeba i dalším lidem ukázat to, co jsem zjistil o přírodě já. Takže jsem hledal různé způsoby toho, jak bych to mohl dělat, ale trvalo mi to poměrně dlouho, než se objevila možnost vlastně vystudovat lesní terapii a začít se tomu věnovat profesně. A jak to probíhá, taková lesní terapie? Já předpokládám, že tady to tady není náhodou, že bychom si mohli něco ukázat.
Můžeme. Lesní terapie v té své standardní podobě trvá zhruba 3 hodiny, takže je to poměrně dlouhý vlastně prožitek, při kterém vlastně účastníky postupně provádím určitými pozváními a pozvání se tomu ne záměrně, protože jsou to vlastně moje pobídky k tomu, jak se s přírodou propojit, přičemž vlastně moje role je být jedním z účastníků, být jím průvodcem, protože terapeut je vlastně ten les a já vlastně jako průvodce nikdy dopředu nevím, co pro koho za tu danou medicínu má připravenou nebo jakou použije. Já jim vlastně dávám určitý formy pozvání k tomu, aby se s přírodou spojili a na těch účastnících je, jak to vlastně udělají. Tím hlavním způsobem je vlastně využívání našich smyslů, protože smysly jsou naše kotvy v přítomnosti. Všechno, co vnímáme skrze smysly, je prostě tady a teď. Nemůžete slyšet něco z budoucnosti, pokud nemáte halucinace, což není cílem lesní terapie. Zkrátka zvu účastníky k tomu, aby začali vnímat les všemi smysly. Je potřeba to nějakým způsobem trénovat? Ideálně je, když se z lesní terapie nestane jednorázová záležitost, ale určitá průběžná praxe. Je to dovednost, kterou lze rozvíjet jako každou jinou. A je to velmi vhodné, když to začleníme do svého běžného života. A třeba si i domů přineseme podobně, jako máme tady, kousky přírody, se kterými můžeme navázat kontakt, i když jsme třeba uvnitř. Ideálně je například mít svůj oblíbený kousek lesa, který máte po ruce, když jste třeba dlouho zaměstnaní nějakou prací, mentálně jste hodně v hlavě. Udělat si přestávku a dát si čas na to, abyste ten les znovu ucítila skutečně hmatem, čichem a tím se vlastně vrátila do toho prožitku, který znáte z té standardní lesní terapie. Mně se moc líbilo na vašem webu, kde jste tam vlastně napsala, že je důležité vnímat ten les ne jako kulisu, ale brát ho jako prostě bytí samotné. Je to tak. Bohužel v naší společnosti máme určitý zažitý model vnímání přírody jako něčeho odděleného od nás, což je důsledek určitýho způsobu života, který vedeme, ale bohužel nás to vede právě k tomu, že potom nedokážeme vlastně využít ten efekt toho přímého spojení, kdy jsme součástí, plnohodnotnou součástí přírody. A to je jeden z hlavních cílů lesní terapie, znovu obnovit tenhle ten původní pocit, který v sobě máme všichni od narození, že zkrátka máme svoje místo v přírodě, stejně jako všichni živí tvorové. A jaké má lesní terapie přínosy? Je celá řada vědecky zdokladovaných efektů, přínosů vlastně pro zdraví člověka, ať už fyzické nebo duševní. Vlastně tím, že vycházíme v lesní terapii z praxe, kterou vlastně dali dohromady v Japonsku v minulém století, v podstatě jako jedno z řešení nárůstu civilizačních chorob, tak oni skutečně vlastně mají docela dobře zdokumentované všechny pozitiva, která lesní terapie dokáže lidem přinést. Týká se to zejména posílení funkcí kardiovaskulárního systému, imunitního systému, nervového systému, právě předcházení různých chorob, u kterých bychom to ani nečekali, jako je cukrovka typu 2 například. A co se týče duševního zdraví, je tam opět celá řada efektů, od takových těch okamžitých, jako je posílení naší uvolněné pozornosti, schopnosti koncentrace, kreativity, fantazie, až po opět jakoby dlouhodobé efekty, jako je předcházení Alzheimerovy choroby, demence a podobně. A kdo za vámi může všechno přijít? Kdokoliv. Lesní terapie je vhodná prakticky pro všechny. Není to nijak fyzicky náročná aktivita. Někdy za ty 3 hodiny ujdeme jenom pár stovek metrů, někdy jsme pořád vlastně na jednom místě. Není problém přizpůsobit to pojetí i tu trasu třeba i malým dětem nebo lidem, kteří se obtížně pohybují. A kde vás najdeme? V jakém lese? Já provázím nejčastěji v okolí Prahy, ve středních Čechách a někdy na Moravě. Záleží, pokud přijde nějaká poptávka třeba z druhé konce republiky, rád se tam vydám, protože zkrátka leze všude náš domov a já se tam vždycky rád podívám. Víte, jak se staví lékařství k této terapii? Tak v zemích, kde je vlastně lesní terapie, kde má své kořeny, což je Japonsko, Jižní Korea, některé regiony Číny, tak je to pevná součást vlastně veřejného zdravotního systému a důležitá součást vlastně prevence. Právě tím, že předchází mnoha závažným chorobám. V Evropě se tento model teprve zkouší, vlastně se zkoumá tenhle ten efekt.
Nicméně jsou už země, které jsou v tomto napřed a kde například zdravotní pojišťovny už hradí lesní terapii, což jsou třeba některé země Beneluxu, Skandinávie nebo Skotsko. Podporují tuto léčebnou metodu i české pojišťovny? V Česku zatím ne, ale myslím si, že by to byl logický krok vzhledem k tomu, jak velkým problémům dokáže lesní terapie předcházet. Prozraďte nám nějaké vaše poselství. Tak určitě bych všem lidem doporučil, aby chodili ven stále za každého počasí, aby z toho udělali určitou pravidelnou rutinu. A když už venku jsou a jsou v přírodě, tak aby se jí začali postupně víc a víc všímat a vnímat. Aby to zkrátka nebyla pro ně tak nějaká doba, během které řeší ty stejné problémy, jako když jsou zavřeni někde doma, ale aby přenesli tu pozornost opravdu do přírody a do toho způsobu, jakým se jich dotýká doslova, ať už hmatem, čichem nebo emocionálně. Moc děkujem za krásné povídání, Aleši. Já také děkuji a přeji co nejlepší zdraví a chození ven. Děkujeme, Aleši. A s vámi, milí diváci, se pro dnešek loučím a příště se budeme povídat o komunikaci.